16 bytů, jako větší bytový hloubce, protože s tím hodně pracuju, tak aby ty barvy, se přiznám, že úplně nedodržuju postup. Jo, teď kontrolu, že se jenom označíš vlastně jako a máš to ve skupině. V podstatě by měly by trošku být vidět jako patrní řasy. Sedlo na sebe, takže to je v pořádku, tam dáš to spodní, to je právě to, že to musíš dát takhle.